Josef Karas, trenér úspěšných atletů Radka Jušky a Adama Sebastiana Halcalata, právě přiletěl do Čech, tak jak se vám líbilo v Pekingu, trenére? V Pekingu se mi líbilo. Krásné město, byl jsem překvapen, jak moc často tam je, lidi příjemný, bohužel ta angličtina se tam moc nefrčí, ale jinak všechno dobrý. Atmosféra na stadionu musela vás asi ohromit, 50 tisíc a více diváků, je to tak? Musím se přiznat, že atmosféra byla nehorázná, byla neuvěřitelná, diváci jsou to dobří, bohužel neumí moc roztleskávat pokusy nějaký, ale jinak stadion Ptačí hnízdo je neuvěřitelný. A co soutěž dálkařů? Není kdo se vzplnila dálka Radka Jušky, vaše očekávání? Tak moje očekávání už byly splněny dávno letos. Já jsem říkal Radkovi, že jak pro něho, tak pro mě to bylo odměna vlastně za tu sezónu, kterou on měl. To, že byl ještě ve finále, tak to už to bylo jako medaile. To bylo jako medaile. Měl to, já jsem skoro měl sice infarkt, teda během kvalifikaci, třetím pokusem 98 kvalifikace jako poslední, ještě k tomu stejným skokem, co měl 12 nebo 13. místo, tak jako tak to se nedělá, já už, jako už víc šedin už jako nepotřebuju, že jo, ale závod to byl krásný, Radek, věřím, že si to užil, já jsem si ho nehorázně užil a bylo to radost učení za celou sezonu ještě. A soutěž desetibařů. Nejprve, co říkáte na Ashtona Eatona ve spolupráci s 11. Adamem Halceletem? Na Ashtona nemůžu nic říct. Bradu jsem nechal v Pekingu. já to tvrdím už několik let, že to je člověk, který já věřím, že posune světový rekord někde k 9200 bodů. Tvrdím i, že není z naší planety, je to prostě mimozemšťan a řekl jsem mu to hnedka po čtvrtce, když jsem se tam dohadoval, jsme se tam taky jako manší sásky se Stoncama, já jsem říkal, že poběží po 45.8, na co se mi vysmáli. A během 45 vteřin se mi zase omluvili, takže závod nádherný, ten člověk, je to fakt potěšení se na to koukat, byl jsem rád, že jsem u toho mohl být, ještě raději jsem byl, že vlastně, že Adam mohl s ním závodit, byl jsem, a mohl člověk být trošku součást toho, je to chytrý kluk, famózní atlet a zážitek ohromující.